přednášky, které jsou skutečně o tom datovém modelování, tak my už se na to budeme koukat jenom takhle. To znamená, já mám nějakou sadu atributů a geometrii. A jak je tam ta geometrie řešená, už pak řešit nebudeme. Ale teďko ještě teda se podíváme do toho vnitřku, jinak si pak pamatujeme, že ten uživatel v GISu to neřeší. Proč my to chceme řešit? Protože ono na tom záleží, jak tu geometrii uložíte. Když budete mít Arcture, která má dohromady, já nevím kolik, půl giga, nebo to nepamatuju si, tak je to jedno. Ale jestliže pracujete s velkou databází, tak už prostě potřebujete něco trochu vědět, aby ten uživatel, který na to kouká jenom tady přesto, tak jako aby nečekal na odezvu, na jakýkoliv jeho krok dvě minuty, protože ta databáze bude nepoužitelná. No. A to je to, čemu jste měli vlastně tu první část toho předmětu samozřejmě. Tak, a my se dostáváme k dlaždicovému indexu. V geodatabázi se jiný než dlaždicový index nepoužívá, vy teda máte zkušenosti s tím R3 indexem, možná s tím Octree. A viděli jste, jakým způsobem fungují, pojďme se jenom trošku podívat do toho, jak funguje ten dlaždicový index. Nad tu vrstvu já si hodím nějaké dlaždice, ať už je to vektor nebo raster, tady už je to jedno, jo? Tady ten příklad je teda na vektoru. A protože tam je to mírně komplikovanější v tom, že vy musíte ke každému tomu vektoru udělat něco, čemu se říká MOO, minimálně ohraničující objekt, že jo? To jste, nebo tu envelope, tu obálku, to jste dělali. A v podstatě z toho vy zjistíte, do jaké dlaždice ten prvek padá. Jo? Takže tady mám to Česko, který mám tady někde tabulku, kde mám uloženou tu geometrii. Mám tady další tabulku, která mi říká, že to je v těchto dvou dlaždicích. Zase teď nastává otázka, jak velké ty dlaždice mají. Protože když je udělám moc velký dlaždice, co se stane? Budu mít v jedné dlaždici příliš mnoho prvků a tahle tabulka bude dlouhá. Když to udělám obráceně, budou moc malé dlaždice, tak tahle tabulka bude krátká, ale moc rychle půjdu na geometrii. Což taky jako není ono. Že? Tím mým cílem, proč chci na geometrii až jako poslední, je to je jednoduché. Já potřebuji, když porovnám svůj, řekněme, přiblížím se někam, že jo, je to nějaký dotaz, mám to, jsou to dvě souřadnice. Já, když budu ty dvě souřadnice porovnávat rovnou tady s tou geometrií, no tak nikdy nic nevykreslím. Když ale půjdu do těch dlaždic, nejdřív sem, že jo, zjistím, který dlaždic se to týká, potom ještě to, co se tam děje, teda co tady na tom není, je, že se to rovnou neporovnává s těma geometriema, ale porovnává se to s těma obálkama, protože to je pořád jednodušší geometrie. A až teda ty obálky, které zasahují do toho mého pohledu, tak pro ty se loví ty geometrie. No? Když takýmhle způsobem funguje ten dlaždicový index. Většinou se doporučuje volit tu dlaždici zhruba tak velkou, jako je průměrná velikost prvku. Když se podíváte do R-katalogu, když budete mít jenom tu malou geodatabázi, tu souborovou, tak vy vlastně to ani nemáte šanci nějak ovlivnit, ale když byste k tomu měli seřebody vzadu, tak to ovlivnit můžete. A tady máte vlastně jenom jako kliknout, vybudovat dlaždicový index, to je všechno. Jo? Tady je to jako řekněme fajn, tak to ještě jako vypadá, že se ta průměrná velikost prvku dá jako zvolit, jo. Ale vemte si, že budete mít silniční síť. Máte 15-metrovou ulici a k tomu máte, já nevím, 10-kilometrový úsek dálnice. Řeší se to tak, že vy to můžete zkomplikovat ještě o jedno jako navíc a vy můžete udělat hierarchickou strukturu, vy vybudujete u těch dlaždic, uděláte dlaždice nulté úrovně, první, druhý úrovně, to znamená, máte tam něco podobného té rastrové pyramidy. Jo? Takže to je to, co se v S3 Geodatabase děje v momentě,
kdy zvolíte, že ta vrstva má mít spatial index. No, vy tam v art katalogu někde máte volbu, prostě spočítat prostorový index, kde se samozřejmě musí přepočítat v momentě, kdy se dějí nějaké velké editace z daty a tak dále. Tak, takže to je ten pohled dovnitř. Jo, já to tady mám takhle hezky jenom zdůra. Jo, tady je zdůrazněno, to je to, co potom vidím zvenku. Jako uživatel. Tak. Když se dostanu na tu geodatabázi, tak já mám základní databázi, tu můžu členit do složek, kterým se tam říká datasety, nejčastěji je to feature dataset, pak tam mám prvkovou třídu, což je obdoba shapefileu, a prvek, to je řádek té tabulce, prostě to je ten jeden konkrétní objekt tam. Ona ta struktura, krom toho feature dataset, víte, že těch datasetů můžou být různé typy. Kromě feature class to může mít jiné typy tříd, taky to je trošku komplikovanější. A ještě se to může členit na něco, čemu se říká subtypy, což si taky budeme popisovat. Ta struktura se většinou popisuje něčím velice podobným R-diagramům. R-diagram, Entity Relationship Attribute Model, viděli jsme někdy už taky. Když se na to podíváte, tak máte tady nějakou tabulku, že tady nějaký Object ID, já se omlouvám, že to není moc dobře vidět. Tady je primární cizí klíč, nějaká vazba. Budeme si vysvětlovat tu legendu toho, budeme to používat. Co chci zmínit poprvé, já jsem tu knížku teda sebou nevzal, ale existuje knížka Designing Geodatabases, která ukazuje, k čemu ta geodatabáze může být dobrá. Je tam několik, řekněme, příkladů dobré praxe pro nasazení, když budujete hydrologický dataset, když budujete katastrální dataset, když budujete prostě tam těch témat, nevím kolik, topografickou databázi. Takže je možná docela dobré se na to podívat, a tu knížku máte ve zdrojích na Courseware k tomu předmětu. Tak, takže jenom abychom věděli, že s tímhle se budeme zabývat, a to, jakým způsobem ta geodatabáze vypadá a funguje, si budeme v detailu ukazovat příští hodinu. Tady řeknu, máme kompletní strukturu té databáze. Máte to tady v angličtině a máte tady teda i nějaký český překlad toho. Postupně si budeme jednotlivé ty pojmy procházet. Jenom tady řeknu, že tady máme ta databáze, dataset, feature dataset, feature class, to je abstraktní záležitost, tam nenajdete, to, až tohle je feature dataset. Já jak jsem to dělal v češtině, tak mi to nedošlo. Feature dataset, tady máme feature class, případně ten subtyp. To je, až sem, tohle to je, myslím, že to, co známe, a ten zbytek je to, co je nové, co budeme řešit. Tak, takže já si myslím, jo, tady potom v rámci cvičení se teda na to podíváme v ARC katalogu, ale ARC včera už jste někdy procházeli, takže si myslím, že i když to tady teď popisuje, tak jste si pod tím mohli představovat už něco konkrétního, že vlastně k databázím jste se už dostali. Teďko, jak je to ta S3 Geodatabase, tak to navozuje dojem, že to je uloženo v databázi. A já jsem vás do teďka mystifikoval, protože ono to tam být může, ale nemusí. A to je docela kouzlo tohoto formátu, protože vy si vytvoříte jednoduchou takzvanou souborovou databázi, tu si můžete přenášet z flashky na flashku, teda s flashkou z počítače na počítač. Nepotřebujete k tomu mít Oracle nebo DB2 nebo nějaký databázový systém. A v momentě, kdy zjistíte, že už vám jaksi souborová databáze přerůstá přes hlavu,
tak ji relativně jednoduše můžete nahrát do nějakého nainstalovaného database management systému. Jo, to znamená, že vás to jako i při těch souborech už jako trošku vychovává v těch databázových možnostech, které pak můžete a nemusíte využít. Jo? To je zase prostě ten postupní volby. Ta čára vede někde tady. Dřív existovala ještě personální databáze, která byla v Accessu. To už, já nevím, byla tam ještě nabízená je, ale jednoznačně teďko vede ta File Geo Database, což je složka na disku, ve který se nevyzdá nikdo kromě ArcGISu. Tohle to mělo kouzlo v tom, že vy jste se mohli v Accessu potom jako sahat a pracovat na těch tabulkách. Vy jste si jako mohli jednoduše šáhnout na tu strukturu atributů i jinak než přes ArcGIS a ten Access, protože SQL tak umožňoval větší možnosti, ale byl tam problém v tom, že relativně snadno se rozbila vazba mezi prostorovou a atributovou složkou. Jo? Takže proto to tam si myslím, že mi to tak jako přestali podporovat a tak je databáze dneska v ta File Geo Database je tou malou databází, kterou oni tlačí. No a potom přes to SDI to můžete připojit k nějaký existující databázi. Já jsem řekl schválně relativně snadno, ne, že to jde překlopit jenom jednak jedný, protože jsou tam problémy. Jsou tam problémy typu, my si budeme povídat o tom, že byste měli volit nějaký názvový konvence a může se ale stát, že vám to, co se typicky stává, všechny názvy atributů vám to předělá na velký písmena, takže pokud jste si to hráli s nějakýma zkratkama, velkýma písmena, to je všechno pryč. Jo, když naopak z geodatabáze půjdete do shapefilu, protože ten shapefile je starý formát, tak ono vám to ořízne názvy políček asi na 13 znaků, tuším, nebo něco takového. Když budete, už se odbočuju trošku, ale u rastrů, budete něco převádět do gridu, taky tam máte nějaké omezení asi na 12 na 13 znaků. Takže oni ty převody nikdy nejsou úplně bez ztráty kytičky a musíte čekat, že vám to nějakou práci zabere, ale prostě už, jako řeknu, jste naučený žít v nějakém tom konceptu a že ty detaily drhnou vždycky, ale co vidím jako výhodu toho formátu je teda to, že se to naučíte relativně jednoduše jenom s katalogem a potom následně případně můžete přejít na tu do toho většího databázového světa. Tak, jo a tady ta, já jsem sliboval, že se vrátím k tomu SQLite, tak ta je někde, řeknu, na úrovni té souborové geodatabáze. Jo, složka, kterou si můžu přenést od někud někam a navíc teda ta funguje hodně na těch mobilních zařízeních. Tak, to je z přednášky všechno, takže teď uděláme malou pauzu a pak bychom zkusili první cvičení, jeho zadání tady vidíte. Já ještě, než se dostanu k tomu cvičení, tak jenom bych chtěl upozornit na jednu věc, když se přihlásíte na Courseware, což byste už měli, jo, myslím, že není problém. A když půjdu tady na PDB, tak se to přednáše, ono je to tam trošku zašitý. Tady jsou zdroje k přednáškám 9 až 12, s tím, že tady první je informace pro konzultační formu výuky, což v tuhle chvíli neprobíhá, ale myslím si, že v momentě, kdy budete hledat nějaký podklady k tomu, co jsem tady říkal, tak tady to máte relativně ozdrojovaný, můžete se na to podívat. Tady mám ještě starý název, to je mělo být asi to, řekněme, vztah KIS a databázy. Jo, kdybyste tady narazili na cokoliv nefunkční, jo, tady jsou ještě nějaké žluté věci, ty asi si představuju, že ozdrojuji nějak víc, ale když narazíte na cokoliv, co nefunguje, máte tam možnost komentovat, napište to tam, dopište, já se pak na to podívám a interaktivně nějak řeším.
Dobrý, tak jestli teďko nejsou dotazy, tak dáme pauzu.